Jsme zpátky. Teďka děláme příběhovou část Alone Together a zároveň Tomb and Tower. In the Tower. Tak, teďka jsme vložili knížku vlastně zase do toho sarkofágu nebo do toho hrobu. Teďka si to jdeme vyzvednout, co nám tam. Hey, tourist. The intel you've been gathering for me has been enlightening to say the least. Georgia is planning on a mass exile in the very near future. Many lives are going to be at risk. I have a few things to discuss with you. I know we were going to try to avoid the face-to-face, but the plan I'm formulating warrants it. I'd appreciate your ear. Meet me in the same spot as the first time, Churchyard. Thanks for all you're doing. May. Vtipně, my jsme vlastně jakoby na obou stranách, protože ta jedna strana říkala, že má problém, že když nás jsme tam eskalovali souboj, tady to je vlastně ta žena, co nám píše. Plus my tomu trochu napomáháme. Takže jakoby dá se říct, že trochu jsme oproti němu. Casey, you there? Ten robot se sám zapomněl, to je divný. Takže máme hromadu věcí, máme to ready. Vezmeme si luk. A jdeme na věc. Nepotřebujeme materiál, takže o materiál se starat nebudeme. Budeme se starat o tu misi. Takže máme klíč od jedné setkej se s May v kostele. Okay. Jdeme do kostela. Přemýšlím. Zbraň si necháme. Dáme si ještě jednu tu ruku. Jdeme dál. Jdeme. Snad nebudeme muset tolik bojovat. Zase si vypiju Alstejnak boosty. Aspoň ty, který máme dva. Aha, tak my to máme po jednom. Si vypiju to na zbraně. Jdeme, hádám, že tady zase budou zombíci. Takže kostel by měl být tímhle směrem. Si vypojím nabíječku. Se nám to seká. Se na chvilku vypnu, zapnu okulus, jestli se to srovná. Vypadá to, že ho něco lepší. Dobrý, už nám to neháže. Jo, háže. Tak to lepší není, nevadí. Setkáme se s May. Hello. Hey, tourist. I'll get right to the point. After looking over the intel you brought me, seems like Georgia is planning to toss out a large number of people real soon. A lot of lives are going to be in jeopardy. Good news is we have some hope. The map you scored... Hey, tourist. I'll get right to the point. Hey, tourist. I'll get right to the point. After looking over the intel you brought me, seems like Georgia is planning to toss out a large number of people. Hey, tourist. I'll get right to the point. After looking over the intel you brought me, seems like Georgia is...
Zní to nebezpečně. Sounds like this is the opportunity you've been waiting for. I think you should go for it. Thanks for the support, tourist. It helps, especially when the mind is working out so many what-ifs. I will leave the key to the reserve in the drop spot for you. Lantern will be on when it's there. When the shit goes down for the reserve, if you're thinking it's all too much and you want out, come find us. The Exodus could use someone with your particular set of talents. My hope is you won't be a fool, but my mind suspects you'll be too hooked on that damn reserve pipe dream just like everybody else. All I can do is wish you good luck and good judgment, tourist. Take care of yourself. Tak, co teď? Vždycky si o klíči. Měl bych ti říct o klíči. Jo, Casey je ten. Aha, tím pádem se nám smazala jedna část. Jako v této hře jedna z nejdůležitějších věcí jsou ruce. Si já nemůžu mít v obou rukách zbraň, protože já potřebuji mít volnou ruku, abych je mohl odhazovat. Bez toho to je hodně nebezpečné. Tak, jdeme si pokecat. Casey, good news. Good news? Oh, tourist. I would classify that as fucking outstanding news. No, look, I don't want to jinx it, but... No, you know what? I'm gonna keep my mouth shut. Best not to risk the jinx. Let's just forge ahead. One step at a time. Okay, so, the part to repair the final pump. Gosh, I don't have much to go on. It's weird. There's been really faint chatter about it on a few channels. Been nothing but static for months. There's an outpost called Bastion, set up in a heavily defended duplex home. Barricades and optimal sightlines. Reclaimed currently control it. Now the place has been a hotbed of conflict between Tower and Reclaimed for a while. From what I'm hearing, that's where it is, so be ready for a shitstorm. Good luck, and hey, keep your head on a swivel. Asi napadlo, když byl v tom autobusu a že bych se jako vyplnil, že bych tam měl věci a tak bych ho zkusil asi zprovoznit, abych se s tím mohl když tak přemístit. V případě. Protože kdyby tady někdo šel a kdyby tady zobníci a to bylo, nemáme žádný plán B, nemáme nikdy jiné věci, prostě jsme úplně na hraní. Základní pravidlo. Difficult to maintain a steady mind. Difficult to maintain a... Co teď? Skoro vybitý hit. Připojíme to zpátky na nabíječku. Takže si můžeme pokecat. Doesn't make sense to get all worked up. If you want to survive, you need to focus. Steady your mind. Yeah, well, I guess. But, you know... Tak. Jak jsme na tom? Cestuj do Mistej. Najdi regulátor a najdi takovýto kolečko na něj. Tak jo, bude hnedka vedle sebe. Jdeme na to. Dám luk.
brokovníci. Tu rychlopánou zbraň nepotřebuji. Hodně málo nábojů, 5,56. Tak, zbraň si necháme tady. A místo toho jsem co mám asi. Možná kapan. Tak zasráme. Mám, že jsem jednu někde nechal. Když máme ten luk, tak jdeme dát. Tak jdeme. Když mohl bych si vzít ještě ten boost na zbraně. Když už tam jdem. Ty životy nám moc nepomůžou, my potřebujeme buď to staminu, anebo by se nám neničily zbraně, nebo aby jsme spíš měli nekonečno nábojů. Kdyby tam nebyly ty zelený, co jim vybuchou hlavy, tak můžeme furt prostě na blízko a úplně v pohodě. Takže ty zelení to trošku komplikují. Takže najít regulát. Co to seká? Tak kdyby asi tak smůbe. Buď to v modrém nebo v žlutém. Takže někdy zkusíme modrý. Zkusíme žlutý. Jo, tady je by the way je ten luk, nebo kód na vybuchující šípy. Šli tady tudy. Tady by to vlastně bylo. Jdeme dál. Teď si nejsem jistý, jestli by to šlo s tou zbraní. O, to je jedno. Tak, jdeme dál. Takže v tomhle tom to není. Jdeme do druhého, do žlutého. Takže mírně doleva. Teďka tady byla pár zombíků a potom doleva. Jo jasně, to je tady. Tady budeme se asi vystřílet. Nebudu mít ty rychloplány, tady ani nikdo není. To je prázdno. Pohoda. Ani zombíčky ne. To je asi jako ten bus, že tady nejsou zombíci.
Fakt, to může nikde. To je vyloženě, už jsme tady mohli můžet. Jako rozhodně to se to hodí, když tady hledáme nějakou věc. Barikády to. Tady to taky tady. Tady skříň předtím nebyla. Je to upravené. Že nějaká část tady možná bude otevřená, která tady předtím byla uzavřená. Boxík. No určitě tady je změna. Tady musíme něco najít. Vzhledem k tomu, že tady nikdy není. Není jasný. Co to asi tak mohlo být? Něco úkolový. Tady to je taky zabarikádovaný. Divný, jak je tady prázdno. Vždycky byl hlavní kvůli tomu, aby neudělali rámus. Je to jasný, je to tady. To je docela dobře svítí. You made it. I didn't doubt that you would, of course, but my patience was beginning to be tested. Let's start with a formal introduction. You are the tourist, and I am Jean-Baptiste. JB for short. There now, we can proceed to matters of more profound consequence. You don't actually think you can intimidate. You made it. I didn't doubt that you would, of course, but my patience was beginning to be tested. Let's start with a formal introduction. You Zůstat brief. Já teďka nevím, co to po mně chce. Každopádně toho Sounds fair. Terrific. Now, I prefer to play it straight. Once I received word that you were collecting these devices, and to what purpose, I saw an opportunity to connect with the city's most illustrious survivor and have a chat about the reserve. So I made it a priority to acquire one, through various means I will not divulge. All right, you have my attention. I prefer to play it straight. Evidentně je zlej. A evidentně je povýšenecký. Má nějaký vliv. Nechal to tady otevřený, abych tam k němu přišel. Ach jo. Škoda, že nevím přesně jako co říkají. Ale každopádně to vypadá, že
vlastní nějaký to město, nebo že to je hlavní ten gangster. A se ukáže taky, že to vede. Aby se podřídil. You're a cocky bastard, JB. Not cocky, convicted. But I also know how to humble myself when dealing with someone as formidable as you. So my apologies if my demeanor seems brash. I'm a man of particular predilections. Vůbec nevím, co jsi řekl. Čekovat ego. I'm all ears. Not cocky, convicted. Keep the ego in check, and I'll keep an open mind. Go ahead and continue. I am a firm believer in the greatness of humankind, our ingenuity, our art, our towering scientific achievements. This reserve nonsense, even if the rumors about what may be inside it exceed our wildest dreams, the bounty will only prolong our addiction to survivalism as the only path in life. It will stifle our creativity. It will eventually lead to our withering doom. Now, this is the proposal that I have for you. Continue your search for the reserve, and when you unearth it, which I have the utmost confidence you will, destroy it. These 4 numbers will disable the entire flood contingency system. Mother Nature will rage through the reserve and take care of the rest. Já si vám vysvětluje, že bez něj ten systém nebude fungovat. 1006. Flood the reserve and set us all free. Give this still glorious city the jump start it needs to refocus on something much grander than mere survival. Grant us hope, tourist, and thank you, most sincerely, for hearing me out. And let's keep this chat between us, if that's all right. I'm not sure my comrades would see the big picture benefits of removing the reserve from the equation. The floor's now yours, my friend. Anything on your mind that requires clarity? Nemám to nikomu říkat, ale... Zase. I want your perspective on the reserve. Uh-huh. To je ten, kdo se snaží to získat. Jak získá kód? How did you find this code to flood the reserve? One of my scouts came across the corpse of a National Guardsman in Rampart High School. The body had a manual for a bunker's flood defense system. I put 2 and 2 together. Jasně, takže oni jsou prostě nahraní. If the rumors about what's inside the reserve are true, wouldn't it benefit the Reclaim to get your hands on it? You are absolutely correct. But once those supplies are gone, then what? The same old fruitless pursuits. And there is the very distinct possibility that the tower gets to it before we do. The only way to guarantee this city will move forward in the proper direction is to remove the reserve from the equation entirely. Why choose me to destroy the reserve? Because you're the one best equipped to find the accursed place, and I trust you will do the right thing when you do. Call it a hunch. To je hrozný, oni nás chtějí poštvat proti sobě. I have some other questions for you, JB. I'm curious about the Reclaimed. Yes? What's with the gory rituals? First one was a man I knew well in my brief tenure as a tower grunt. I'd even called him a friend.
Trip was his name, snuck up on me in the middle of sleep, tried to slit my throat. Still carry the scar. Well, long story short, Trip was no match for me. I maimed him. Something awful, really. And I dragged his body about a mile all the way to the southern bump, which at the time was the most highly trafficked exit from the tower. I found an old oak, hung him upside down. You don't actually think you can intimidate me with violence, do you? All right, you have my attention now. Počkám jako, kdo to je tam? I've heard snippets about the reclaimed philosophy, but it would be enlightening to hear it from you. It's simple, really. We want to live purposeful lives, reclaim the world and our humanity along with it. Mere survival is so petty. It's beneath us, forcing people to focus solely on survival. It's cruel, really. I believe we must invest in a future of our own design. Life is not worth living otherwise. To bylo zajímavý, filozofie. The reclaimed have made quite a mark on the city. Jak to? Teď to mám zapojený, kurva, aha. No to bylo odpojení. No. Blbý. Hello. Tak, jak se rozhodneme? How did the movement get started? After my exile from the tower for insubordination, I took... Needless to... But it wasn't until the tower... Ježiš, to bylo jako hodně, ne? I have some other questions. Ne, nemám, já prostě... I've heard enough. Fair enough. Then we are finished here. The dial, as promised. Vydali to víčko. Z toho víčka bychom to nedokončili. Ale... On nám to dává, abychom ho zradili. Protože věděl... All right, you have my attention now. Věděl, že bychom ho nějak zabili. Tak nám to radši dal. Godspeed, tourist. To musí být zoufalý, když takhle jako se nebojí přijít. Sadil teďka docela dost, bychom ho mohli zabít. Put your weapon away, please. And let's return to civilized discourse. To je divný. Ale jako já je nechci zradit, ale... Správně, já bych ho nejradši picnul. Podle mě se ani nic nezmění. Ale nevím, proč tam je ta mrtvola. Jako asi to. Tak to jo, no. No, to není špatný. Jako nevím, no, já bych ho asi picnul. Se bojím, že se tím něco zkazí.
nejsem jistý, kdo je JB, ale já bych ho moje pizzu. Jako jedinečná šance, nikdo tady není. Ale je to sviňárna. Už nám to dál, teď bys měl pizzu. Ok, necháme ho být. Jdeme pryč. Sakra. Zhoršil se mi obrát, nevím, jestli to vidíte taky, ale...